Stáhněte to nahoru! Thank you.
V 33. minutě docílují hosté ze své rady z branku, kterou střílí hráč Lukáš Soukup číslo 9. SK Strážov, FK Svratice 0-1. Bez faulu na naší straně. Tak,
V 68. minutě dostává žlutou kartu hráč Sveratic Mareš číslem 16. Takže vážení přátelé, ve 45. minutě domáci vyrovnávají, když branku střílí kapitán mužstva Broňa Majer číslo 10. SK Strážov, SK Sveratice 1-1. Čas, klidně! Takže vážení přátelé, dámy a pánové, skončil první poločas 25. kola mistrovského utkání FK Strážov, FK Sveratice, zatím stav po prvním poločase 1-1, když branky z Holčů střílel ve 33. minutě Soukup a ve 44. minutě vyrovnával Broňa Majer na 1-1.